Takže čau všichni, já jsem Devin a vítejte u dalšího dílu z Isolandu. A já se pro začátek slumím zvuky, protože se mi zdá, že to nějak nahlas. Tak. A v dnešním díle, co jsem plánoval, je zase tradičně, si udělat nový kompáč, to ne, si udělám, ale plánoval jsem si udělat nějaký další úkoly. Jak jsme dělali minule, tak něco podobného samozřejmě tady budeme dělat, jenom úkoly, nic jiného vlastně, to je vlastně účet IT mapy, nic jiného tady dělat vlastně nejde, jenom úkoly, anebo obyčejně hrát bez úkolů, a to je přece o ničem. Takže jo, takže já se kouknu, co tu máme za další úkoly, které by se mohly splnit, takže co tu máme? Udělej kamennou sekeru, udělej kamenný meč, dobře, takže jdeme na to, uděláme to rovnou. Tu máme z krku kamenný meč, počkej, my už máme kamenný meč. Aha, my už kamenný meč máme, a já to tady mám zaškrtlý, že ne? OK, takže moje chyba, já jsem tam nezaškrtl, že kamenný meč nemáme. No to je jedno. Teda, že kamenný meč máme. Já jsem tam právě měl, že nemáme, takže to je jedno. To dělám tak, že si udělám teď sticky a udělám si tady sekeru. Tu vlastně ještě, ty bože, my máme. My tu sekeru máme, já jsem si udělal znovu, no jo. Co se dá dělat, co se dá dělat? Tak. Takže i sekeru, i meč máme, já to mám zaškrtlý, že ne. No, moje chyba. Tak, další věc. Najděte nějaké železo, najděte nějaké uhlí, tak to určitě nemáme, tím jsem si jistý, že to fakt nemáme. A tak, nic. Jsem myslel, že to půjde otevřít tím pressure plate, tam to nejde. No to je jedno. Tak jo, takže my si půjdeme něco najít, ale v první řadě se asi přestěhu tu truhlu, co vy na to? To je asi dobrý nápad, ne? Tak, pojď sem. Dám si to sem. Tady jsme teda v minulém díle, už je to celkem dlouhá, ne dlouhá doba, ale pár dní zpátky, co jsem to hrál naposled, moc si to nepamatuju. Co jsem tady dělal a co jsem chtěl dělat, ale to je jedno. Půjdeme dělat dál ty úkoly, já se to tady akorát vyprázdním a hned jdeme hledat ty věci. Blablabla. Tak. Potřebuju meč určitě, lopatu, sekeru, krumpáč, no tenhle ne. Jídlo, vezmu si dvě jablka a takhle. No ještě bych si to mohl hodit dopředu, že jo. Na začátek teda ne. Dopředu, tak. Ještě nějaký bloky, co třeba, ne, bloky už ne. Máme bloků dost, tak jo, takže ještě to jabkráme. Tady to se zavřem a nevím, kde začít ale s hledáním. Mně nenapadá, kde bych, no určitě pod vodou, že jo, protože tady, ale tady jsme si vlastně jeli toho melouna. No, ale, fú. Tady jak vidíme, tak tady je jenom led, ale pod vodou určitě co bude. Ne, my to děláme jednoduše, my vezmeme. A no má jednoduše, porušíme pravidla Minecraftu a budeme se kupat do země. Vím, že se to nesmí, vím, že to je nebezpečný, ale doufám, že na nás nebude číhat láva, pokud ano, tak nestratím zase tak ohromný, jakoby, no jako ztratím nějaký věc, a nebude to tak ohromná ztráta, jsem chtěl říct. A tak, už jsme narazili na kamení a doufám, že narazíme později na něco jiného. Pokud ne, já zkouknu aspoň na to. Tak, 55, hezky, super. Tak už máme uhlí, takže úkol splněn. Jsem rád, že jsme splnili úkol. Potom tam je další úkol, že mám udělat pochodně, takže to uděláme hned potom. Nebo můžeme hned? Nemůžeme hned, že ne? Já jsem si nevzal dřevo samozřejmě. No, co se dá dělat? Já si budu pokračovat v kopání, protože potřebujeme najít samozřejmě i železo. A nevím, jestli to tady je jakoby vygenerovaný normálně, jako se to generuje, ale podle mě to je udělaný tak, že to je tady schválně, že to tam ten autor takhle tady nastražil to uhlí, že se to nevygenerovalo samo, takže já budu pokračovat v kopání, třeba tady bude to železo dál. Teda doufám v to, no jako, ne, bych se tady prokopal a spadnul, teď bych spadnul do lávy, no bože. To bylo hodně špatný, to mě naštvalo i celkem. Tak, potřebuji se najíst teď. Tak, yes. A byl kopat dál. Tak. Doufám, že narazíme na to co nejdřív. Tam vlastně myslím, můžeme narazit i na diamanty. Protože tam je i úkol najít diamanty a teď už jsme na úrovni 30, to skoro 30. Tak. A diamanty, ty on, od jaký úrovně jsou diamanty, bože, se nepamatuju. Snad od úrovně
16, myslím, že už se dají diamanty najít. Ale nevím, nepamatuju si to, takže... Takže nevím. Tak, už jsme... Já zkusím až na Bedrock. A tam zkusím udělat něco jako branch mine. A jak se pak dostanu nahoru, že jo? To bude zajímavý. No, to dělám tak, že teď se vrátím nahoru. Tady si udělám takhle, jakože nějaký malinký prostor, abych věděl, kde jsem skončil. A teď přemýšlím, jak to udělat, protože já jsem udělal špatnou věc, že jsem se prokopal přímo, neudělal jsem si dvě jakoby liney. Ale tak to uděláme potom. Teď se vykopem nahoru. Uhlí máme, takže další úkol splněný, aspoň tak. A uděláme si ty pochodny a trošku tam vylepšíme ten náš baráček. Tady pak příště, až budu kopat, tak udělám jakoby dvě liney a potom si udělám žebříky a udělám to jednoduše prostě. Jestli jste viděli můj let's play obyčejný, tak jsem jakoby udělal tak jakoby žebříky. Počkej, tady ještě ne. Prostě takhle byly dvě liney jakoby dolů vykopaný a na jedné straně byl žebřík, to je když jdu nahoru a do té druhé jsem vždycky třeba skočil a dole byla voda, takže se mě to jakoby nezranilo, když jsem spadnul a byl jsem tam vlastně dole hned. Takže tak to udělám i teď, až potom, teda nevím, jestli to chcete vidět, je to celkem nudná věc, neřekl bych, že to je nic záživného, takže mi napište, jestli mám kopat tak jakoby tyhle, tohle kopání offscreen, anebo ne. Vlastně tady co dělat jinýho, že jo, tady to asi offscreen dělat nebudu, vzhledem k tomu, že, jej, vzhledem k tomu, že tady nic jiného vlastně dělat nejde, už tady to vypnu. Takže tady nic jiného dělat nejde, jako jde, ale není toho tolik. Jo, ještě jste mi něco radili, že si sem místo tohodle mám dát kecam, obráceně. Místo crafting table si mám dát truhlu, že ta prej nehoří. Jsem si to neuvědomil, že truhla nehoří, hoří jenom crafting table, nebo všechno dřevo, že jo, ale truhla nehoří, takže to uděláme. Tady se zase přestěhuji ten crafting, ale teď času dost, že jo. Teď ještě potřebuji skácet ten strom, co jsem mi tady udělal. Tak, tady to vykopem. Tak, dám si sem truhlu. V té asi věci nebudu mít, ale daj se do ní dávat věci. No co kdybych si do ní dával ten cobblestone? To je dobrý nápad, si sem dávat cobblestone. Přece jenom je tady hned ten cobble generátor. Určitě existuje víc efektivnějších cobble generátorů, ale tenhle je nejjednodušší a i efektivní celkem je. Já si myslím, že nám stačit bude. Jsem viděl už takový obrovský cobble generátory, že prostě bylo, já nevím, nej, milion bloků kolem a dělalo to vlastně stejnou funkci jako tenhle, takže mně to přijde celkem zbytečný dělat nějaký obrovský cobble generátor, když můžeme udělat tady ten a bude nám stačit. Sice jak vidíte, no, padají mi některé ty kostičky toho do lávy, ale tak já nepotřebuju toho tolik, toho cobblestone, že jo, tak rychle, já si klidně počkám na to vytěžení. I když tady to jsem offscreen fakt dělat mohl, tohle není nic záživného, ale tak už budu končit, tak poslední, vezmu si to. A skácíme tady ty stromy. Už nám rostou pěkně stromy tady, to je dobře. Protože dřevo samozřejmě je potřeba. A tady mám vyrost taky, nebo to je cripple strom, nebo to je nějaký divný. Ne, to jsou jakoby blízko, jo, dobrý. Už jsem se řekl, že mi tady vyrost cripple strom, to nemám rád cripple stromy. Ne, počkej, to nějaký. Ty jo, tak to asi přidali v nějakým patchi, že se prostě uprostřed toho objeví nějaký ty jakoby stromy, jakože to mají být jakoby větve. Jakoby ty dřeva se objeví takhle uprostřed. Tak to tady, to neznám tohleto. No nic, takže to určitě asi přidali v dalším, nebo ne v dalším, v minulém patchi. Já to samozřejmě nečekuju, nesleduju to, takže nevím. A tak nevadí, je, teď jsem zničil. Tak, jsem zničil tu sazeničku. No, já ještě musím udělat ty pochodně, abych měl další úkol za sebou. A musím tam samozřejmě potom zaškrtnout i ten meč a i tu sekeru, protože to jsem si fakt nevšiml, že jsem si to vytvořil. Nebo spíš těch úkolů jsem si nevšiml, já nevím. Protože jsem to tam nenapsal, je to moje chyba. Jste si toho možná ani nevšimli, protože jste mi to tam ani nepsali, takže je možný. Jej, on vyrost.
Umírám další. Je možný... O! Tohle bude Cripple Strom, ale že jo. Tohle vypadá na Cripple Strom. Ne, ne, ne. Sakra, se může stát mě. Vyroste mi Cripple Strom. No, takže to uděláme jednoduše. Vlezeme se zase nahoru a tam to všechno hezky vytěžíme. Jej, to je ten pressure plate. Ten už si můžeme zahodit, ne? Nebo zahodit. Zničit. Zahodil jsem teď sněhovou kůl a jestli to můžeme zničit. To tady nechám. Co to vlastně bylo? Dead pressure plate. Mark the spawn. No, to už by se mohl zničit teoreticky, ale radši to nechám. Přece jenom něco tam zničím, pak zemřu a objevím se úplně někde pryč. Takže to radši udělám. Nechám to tak. Tak, tady si máme tohle, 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 tohle. Tuto si vezmem. Uděláme si nějaký ty sticky. Uděláme si tady pochodně, už máme krásně pochodně, super, další úkol splněný. Tady si to necháme, aby nám to rozsvítilo. Jo, ještě se pořádně můžu rozsvítit rovnou ten ostrov, protože nechci, aby se mi tady někde rodili monstra. Tady vlastně máme lávu, takže to je zdroj světla sám o sobě. Dá se položit? Nedá. Nedá, ach jo. Blbej let, já to nemám rád, teď to musím osvětlovat, ach jo. Protože vlastně na vodě se monstra rodit nemůžu, že ne, takže... Ale na ledě myslím, že jo, nevím to jistě, ale myslím, že jo. Takže já to tady radši osvítím. Tak, tak, tak. Bum, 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 hop. Bum, pať. Se hezky běhá na tom ledě, to je vlastně rychlý, jestli se neuvědomil. Tak, jinak jste mi psali do komentářů, teď jenom mimo tuhle sérii jste mi psali, že bych mohl točit zase z Czech Survival Games. Nevím, jestli budu točit, protože jsem se, právě že jsem se nedíval, ale někdo mi psal, nějaký známý, že to tam nějak změnil, že se mu to tam nelíbí. Takže nevím, no, já jsem to asi udělal moc blízko sebe, to asi nemusím. Že prý se mu to tam nelíbí, jako teď udělali nově, prý tam je něco novýho. Já nevím, já se tam podívám potom a uvidím, nevím, jestli to budu točit. Ta série mě samotná bavila, ale vzhledem k tomu, že tam udělali něco nového, jestli to nebyla nějaká velká změna, bude to třeba, nevím, jenom změna vzhledu, tak není problém tam dál natáčet. Ale co jsem se, já jsem tam vlastně jednou se pokoušel přihlašovat. A toto ještě nebylo změněné, myslím. A prostě jsem se tam přihlásil, chtěl to po mně, že jo, heslo, jméno, a tak jsem to tam zadal a napsal mi to, že moje heslo je špatný, že taky heslo jsem nikdy neměl, nebo že prostě je to heslo špatný. Tak jsem to tam napsal znovu a zase špatný. Prostě to heslo, vím, že jsem takový heslo měl na 100%. A tady je sugarcane, co si vezmem. Já jsem to heslo měl na 100% a prostě mě to furt psalo, že ne, že to prostě je jiný, že to je prostě jiný heslo. A tady to než vykopu, já mám lopatu. Už to neberu lopatou. Si zabiju. Takže nevím, no, co se týče toho Survival Games, jej, už mě zabijí. Co se týče toho Survival, jej, tady je led. Já tu zemřu. Já jsem vůl. Bože, já nepřemýšlím. Proboha. Co jsem chtěl? Tady jsem zemřel. Bože. Já jsem takový... Takový failer, to až není možný. Teď jenom koukat dolů, abych to viděl, ty věci. Wow, to spadlo až úplně někam na dno. Teď to ani není. Super. Takže s těma věcma se můžu rozloučit. Bože můj, já tady se zakecám do něčeho, o čem jsem ani původně nějak mluvit nechtěl a pak nakonec tady ztratím půlku svých věcí. A neuvědom si, že ta... A to nejde vidět, to je hrozný, že nahoře nejde vidět, že led. To měli změnit, to měli nerfnout. To by tam takhle nemohlo... No, spadnu tam znova. To by tam nemělo být rozhodně, měli by to změnit. To je můj názor, no, teď se nedostanu ani tady odsud. Super, super, teď proč ne, teď já si můžu topit třikrát za sebou, v pohodě. Ty vole. Já se zabiju znova, mě to nezajímá. Zabiju se po třetí nebo po druhý, nebo já už nevím, už ani počítat, ne, už tam nepočítám ani. A no nic. Já se zabiju, zapse. Ty jo, já jsem se ztratil všechno uhlí, co? Bože, já jsem takový failer. Ah, tak to není možný.
No jo, tak ale u mě jste zvyklí, že jo. Co se dá dělat? Si kouknu si aspoň nějaký uhlí. Dal jsem si tam to uhlí? Nedal samozřejmě, takže jsem všechno uhlí ztratil. Jenomže mě to nedochází, já se vlastně můžu udělat čerkoul, který jestli to jde, ale to se nezměnili, to by mělo jít. A zkusím to, jestli to jde. A jo, určitě to bude. A to vlastně mám taky uhlí, to mě nedošlo. Takže no, to nevadí. Co se dá dělat? Já si teď udělám nějaký toto. A asi to pomalinku ukončím. Protože nějaký úkoly jsme splnili, osvětlili jsme to tady celkem, zemřel se samozřejmě. A já si tady vykopám ten creeper strom asi offscreen, i když nevím. Uvidím. A rozhodně mi nezapomeňte napsat něco krásného do komentářů, cokoliv, na cokoliv se mě můžete zeptat, úplně na cokoliv. Já si to všechno čtu. Můžete samozřejmě lajknout, tím mě podpoříte, já budu rád. Vím, že tenhle díl asi nic moc nebyl. Jakoby nějak záživnej, ale tak to se určitě později změní, až najdeme nějaký ty doly. Což můžeme pak prakticky hledat v dalším díle, pokud se na to vzpomenu. Nebo mi napište, co třeba udělat za úkol. To mi určitě můžete napsat, co třeba udělat za úkol. Tam je spoustu úkolů, máte to všechno v popisku, jak mi napište, co byste třeba rádi viděli v dalším díle. Já se podle toho zařídím. Třeba to, co bude mít nejvíc lajků, nebo tak. A tak, no. Budu se snažit už nefailit tolik, takže jo. Takže já se s vámi rozloučím. Děkuji, že jste shlédli tohle video. Děkuji, že mě podporujete dál. Děkuji, že se na mě díváte dál. A tak. Takže se mějte hezky a uvidíme se v dalších dílech, v dalších videích. Tak jo, čau.